na hlasitost, to znamená sílu toho zvuku, nikoli na kvalitu, nebudeme se tím obírat. Tady máme speciál, který nemá výfuk, má 2. To je téměř Formule 1, jak se dívám, stavbu stroje. To by mohlo být zajímavé. Já jsem si to myslel, já jsem uslyšel hrát už z dálky, tak tady je to jasné, tady je to o 0,5 decibelu.